Ahoj, kopeme drenáž, tamhle už je připravená, pokračujeme. Tady jsou původní polní drenáže, které vedou pod barák. Jsou docela hluboko, to tady vidět, že jsou asi v nezámrzlé hloubce takových těch metr, metr 20 kopaných v zemi, a to docela čistý. No stejně. Angelko, nekopej to sem. Pro jistotu jsme je překopli a budou vlastně vytýkat do toho příkopu, kde bude drenáž, a potočou drenáž kolem baráku pryč, aby netekly, před nebo pod barák tady tím směrem. Tady je. Hele! No? Já myslím to. Tečou překvapivě hodně. Tak, tady jsme ho kousek dál, než je tamhle ta drenáž. A tady je řada štěrků, velkých kamenů, zemi, tady jsou vyházeni ven a nahoře. Ty byly tady v těch místech. To je asi podle mě původní historická drenáž. Ta není dělaná trubkou, ale jenom prostě velkýma kamenama, mezi kterýma mohla protékat voda. Uvidíme z toho, vypadá, že se nic neprosakuje. Ta určitě není tak výkonná, ta drenáž, jako tam ten pramínek, který tam furt teče. Uvidíme, jestli se tady bude něco prosakovat. Taky to bude svedený do drenáže. A když jsme kopali tenhle drenážce tady vepředu, tak asi někde tady v těch místech, zhruba proti tomu druhému přednímu sloupu, byla ještě jedna drenáž, která vedla takhle dlouho na barák. Jsme taky překopli, taky je svedená do toho, ty drenáže dolů. Vlastně něco maličko vytrýkalo, rozhodně ne tolik, jako tady vidět ten bazén, který se tam tohle ještě potřeba dokopat. Tak uvidíme, jestli najdeme ještě nějaký drenáž. To je docela překvapivý.